Kavna chystá rozsáhlou rekonstrukci. Mladí kadeřníci zaujali v Česku i v Evropě a starobohumíňáci měli obří školní sraz. Bohumín letos postaví dvě nová parkoviště v centru města díky posílenému rozpočtu. A v nových zprávách taky policejní pult centralizované ochrany nebo rychlobruslařka, která bodovala na zimní olympiádě mládeže. Vítám vás. Obří rekonstrukcí si letos projde centrální pracoviště knihovny K3 v Novém Bohumíně. Záměr počítá s opravou elektroinstalace, slaboproudu i zdravotechniky, protože stávající rozvody a toalety jsou na hranici životnosti. Aby bylo možné složitý projekt vůbec realizovat, musí se knihovna na více jak čtvrt roku vystěhovat. Pomáhá lidem, rozšiřuje jejich obzory, krátí volný čas. Teď sama potřebuje pomoci. Objekt knihovny, původně jeslí, postavený v akci Z, volá po omlazovací kůře. Kolabují například počítačové a elektrické rozvody. Když jsme potřebovali přidat něco navíc, dolišťovávalo se, je to vlastně všechno v podhledech pod stropem, revizemi už máme jakoby dán nůž na krk, abychom už jim něco provedli. Paní knihovnice mají v tuto chvíli jakoby jasně dané, co jaké spotřebiče mohou v jakém pořadí za sebou zapínat, aby to ty pojistky ustály. Slaboprout je vedený samozřejmě tak, jak přicházel čas, provizorně, taky v různých lištách. Další problém, mnohem větší, voda. Fotografie zachycují následky havárií, kdy vodovodní trubky praskají přímo ve zdech a voda pak ohrožuje zázemí knihovny i samotné knihy. Nacházíme se ve skladu knihovny, kam se běžně čtenář nedostane. A jsme tady z jednoho prostého důvodu, za námi je ve zdi obrovská díra. K čemu tady došlo? Je to jeden z příkladů, kdy máme problémy jak s odpady, tak i s vodou, kdy vlastně vodovodní trubky ve zdech jsou opravdu staré, takže občas nám někde rupnou a zaplaví nás, způsobí nějakou havárii, kterou potom lokálně musíme řešit. V minulosti jsme řešili nejenom praskání vody ve zdech, které nám způsobují havárie a musíme to samozřejmě urychleně řešit, ale také třeba zápach na záchodech kvůli špatné vyventilování směrem ven, malé záchody, ne úplně zcela vhodné právě z pohledu hygieny. Tady toto všechno by vlastně rekonstrukce měla vyřešit. V rámci tady toho se nám podaří udělat alespoň v přízemí bezbariérový přístup pro vozíčkáře i s nějakým sociálním zázemím, což je pozitivní, že nám to vlastně pomůže ta rekonstrukce chce vyřešit i další věc, která nás poměrně bolela. Ani počítačový server knihovny není v nejlepším místě a situaci. Plánované úpravy pracují s možností jeho přestěhování nebo náhradou za centrální úložiště. Pobočka má 56 000 knih, brožur a časopisů. Rekonstrukce si vyžádá sekání do zdí, vrtání, bourání, zkrátka prašnost. Za provozu věc nemožná. Knihovnu proto čeká stěhování. Během rekonstrukce určitě neudržíme provoz v této budově, ta bude vlastně celá odstavená. To znamená, v tuto chvíli je pracovní varianta, že od září bychom začali jakýsi provizorní provoz dětského a dospělého oddělení v prostorách vedle jeskyňky, kde je velký nebytový prostor, kam přestěhujeme alespoň větší část knih, která je vlastně pro veřejnost přístupná. Posílíme vlastně i pobočky, tak aby se tam dělalo třeba víc výtvarných workshopů a věcí a programů pro děti. Stejně tak jako na pobočky přesuneme i některé kurzy. Náklady půjdou k 7 milionům korun. Předběžný plán počítá s tím, že centrální pracoviště ukončí činnost v závěru srpna. První týden v září proběhne stěhování a do konce roku potrvají stavební práce. Pak etapa zařizování a od února příštího roku by knihovna měla být opět na staré dobré adrese. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. O
dalších 107 milionů korun na celkových 907 zastupitelé navýšili letošní rozpočet Bohumína. Již plánovaným přidali další investice, například do výstavby nových parkovacích míst. Další peníze chce město získat dotacemi, o které žádá. Ve hře je skoro 120 milionů na 12 projektů, včetně lesoparku a dopravního terminálu. Nejvíc peněz navíc zastupitelé poslali do investic. Navýšili je o 74 milionů korun na celkových 224. To je čtvrtina celého ročního rozpočtu Bohumína. V prvé řadě se odborům podařilo ušetřit v loňském roce nějaké provozní prostředky. Pak se nám velmi dobře plnili příjmy z daní. No a v neposlední řadě my jsme schválili na zastupitelstvu přijetí 80 milionového úvěru, který budeme čerpat ve dvou letech, a ten by měl být právě na přechodné financování akcí, které budeme stavět z dotací. Jedná se o terminál, jedná se o lesopark na Panském, pontony ve Vrbici a také rekonstrukci 11 bytů ve dvou bývalých domech s pečovatelskou službou ve Starém Bohumíně. 10 milionů z balíku k posílení rozpočtu město uvolní pro svůj domov seniorů Cesmína. Spolu s modernizací zázemí půjde o výstavbu nového výtahu. Na seznamu je také rekonstrukce knihovny, víc investic do škol a ze zásobníku záměrů výstavba dvou nových parkovišť. My jsme již v rozpočtu měli nějaká parkovací místa na Budovatelské ulici a pak takový parkovací záliv u základní školy ČSA, kde zejména v ranních hodinách, kdy rodiče přivážejí děti, jsou problémy. Ale díky zůstatku finančních prostředků jsme zařadili dvě další nová parkoviště. Jedno v lokalitě u Studečnice, kde je největší nedostatek parkovacích míst, zejména večer. My tam máme naplánované 4 etapy a letos bychom chtěli zrealizovat první dvě, a ty jsou především po bývalé kotelně, kterou jsme kdysi koupili a zdemolovali. Pak také tady v centru, a to by mohlo pomoci i autům, která souvisí s další dopravou na železnici. Je to v blízkosti finančního úřadu, čili v dochůzné vzdálenosti jak do centra, tak na nadraží. Milion korun chce Bohumín investovat do vzniku venkovních kolumbárií na městských hřbitovech, třeba v Mírové ulici. Zkrátka nepřijdou ani školy. Například ve Skřečoni se díky přebytku loňského hospodaření dočkají rekuperačních jednotek sloužících k osvěžení vzduchu. My jsme již v rozpočtu finanční prostředky ve výši 2 milionů korun měli. Teď jsme povýšili ještě o další milion, protože se ukazuje, že největším problémem je právě příprava akcí, tak abychom je v budoucnu mohli realizovat. Musíme mít velmi pečlivě připraveny projektové dokumentace do fáze stavebního povolení a do fáze, kdy je možné začít výběrové řízení. Bohumín má velmi zdravé financování. My jsme v loňském roce se již blížili miliardě korun. Jsme opět přes 900 milionů korun a já věřím, že i v průběhu roku, když se podaří získat nějaké další finanční prostředky, se to může ještě zvýšit. Momentální zadluženost města je 145 milionů korun a Bohumín nemá problém s jejich splácením. Na splátky 4 aktuálních úvěrů z předchozích let letos pošle 25 milionů. Česká tisková kancelář, Český rozhlas nebo Mladá fronta Dnes. Novináři se na tiskové konferenci radnice zajímali o investice, bydlení, dotace nebo o projekty takzvaně na přání. Před 2 lety dali Bohumíňáci v anketě nejvíce hlasů rozvoji rekreace u Kališova a Vrbického jezera. Ve Vrbici letos Bohumín díky dotaci nainstaluje nové atrakce, plovoucí přístaviště včetně plovárny s možností slunění. Náruživí plavci pak ocení 65 metrů od břehu plovoucí distanční molo s žebříky pro výstup do vody a ptactvo zase takzvané ekomolo. Pokud vše klapne, už v létě by novinky mohly sloužit. Do ankety k rozvoji Bohumína se před 2 lety zapojilo na 1600 lidí. Podpoře se těšila také nemocnice, dopravní terminál, lesopark a inline stezka kolem Vrbického jezera. Na všech se pracuje nebo brzy začne.
Policistou roku obvodního oddělení Bohumín je podpraporčík Tomáš Kuběna. Ocenění získal v policejní anketě a další přidalo město při únorovém jednání zastupitelstva. Tomáš Kuběna patří mezi služebně nejstarší policisty místního oddělení. Působí zde od roku 1998 jako dozorčí služby i v terénu při běžné obchůzkové službě. Zároveň je preventistou a specialistou pro práci s menšinami v rámci sociálně vyloučených lokalit. Její parketou je hokej, nicméně parádně jí to šlo taky v rychlobruslení. 12-letá Kateřina Nogová, žákyně 7. třídy základní školy na třídě doktora Edvarda Beneše, bodovala na tuzemské zimní olympiádě dětí a mládeže. Ve štafetě na 16 kol pomohla Moravskoslezskému kraji vybojovat bronzovou medaili. Na trati dlouhé 333 metry Kateřina zajela 4. místo. Na půlkilometrovém okruhu dojela 11. Právě individuálních umístění v silné konkurenci si talentovaná sportovkyně váží nejvíc. Rychlobruslení zkusila na doporučení rodičů. Kateřina je totiž hokejistkou a v bruslení rychlejší než mnozí kluci. Na bruslích a ve výstroji se poprvé projela, když jí bylo 6 let. Odchovankyně bohumínského klubu dnes hostuje v Orlové. K nejlepším mladým kadeřníkům v republice patří studentky střední školy Bohumín. Jejich účesy, líčení i kostýmy oslovily porotu na oborovém mistrovství natolik, že udělila první místa a taky nejprestižnější ocenění titul laureát pro absolutního vítěze. Střední škola v soutěži Koruna kreativity bodovala po čtvrté za sebou. Elišce Hejdové z Bohumína svět účesů a líčení změnil život. Našla se v něm a republikové mistrovství asociace FISI v Prostějově brala jako velkou příležitost. Zadáním ročníku byly motivy z sci-fi, neboli science fiction. Za dámský společenský účes Eliška získala první místo a stala se zároveň absolutním vítězem, laureátem. Moje inspirace byl film Šílený Max, což je z postapokalyptické doby. A v podstatě s kostýmem mi pomáhal můj přítel a moje mamka mi taky pomohla. Nad čím jsem nejvíc dumala, to bylo asi spíš líbit celkově, aby ten účes byl trochu složitý, uhlazený a hlavně ta čistota je nejdůležitější na soutěži. Předvedou nejen propracování toho účesu, to znamená technickou náročnost, ale i jakoby celkové zpracování, samotnou vlastní kreativitu, čistotu a celkový koncept toho modelu. Přísná pravidla, kritické oko odborníků, striktně vymezený čas 60 minut. Dvojmodel Bohdany Zdražilové, alter ego, osoba dvou tváří, porota ocenila 4. místem. Lucie Stevková má zlato za dámský střih a styling plus 3. místo za dámský společenský účes. Můj účes byl inspirovaný filmem Vetřelec a šlo o to, aby jsme ty vlasy co nejvíce zvedli nahoru, takže jsem vlastně hodně tupírovala a lakovala dohromady. Používala jsem i zmražovač, ať to drží. Do jaké míry vám pomohlo barvení a barvy? Tak barvy pomáhají hodně, protože se tam hodnotí vlastně i kontrast barev. Každý účes, pokaždé, co jsme to zkoušeli, vypadal trošku jinak a postupem času jsme to víc a víc dopilovávali. Zakázáno byly podložky, různé ozdoby, nesměly tam být vlasové příčesky a různé konstrukce. Napříč kategoriemi se v Koruně kreativity letos představilo na 60 nejlepších studentů z celého Česka. Prvními místy si studentky z Bohumína řekly o účast na mistrovství Evropy v Bratislavě. Lucie Stevková tam obsadila 2. příčku. Je to o celkovém image, protože vlastně musí být ta maska dotvořena celkově, musí být oblečená, nalíčená, aby to utvořilo kompletní vzhled. V porotě zasedají odborníci, kadeřníci z našich řad a jakoby to hodnocení té soutěže je čím dál tím náročnější, takže děcka mají co dělat, aby se probojovali na první místa. Za poslední 4 roky získali mladí kadeřníci a kadeřnice z Bohumína v celostátní Koruně kreativity soutěži kadeřníků, vizážistů a vlasových stylistů už 16 ocenění. Titul laureáta letos vůbec poprvé.
Nebýt elektronických pomocníků, bylo by víc krádeží, míň dopadení pachatelů a v ulicích vůbec méně bezpečno. Například městská policie v Bohumíně má v rámci kamerového systému 27 pohyblivých objektivů. Stejně platným v ochraně veřejných budov, obchodů a dalších objektů je elektronický pult centralizované ochrany. Sportovní hala za parkem Petra Bezruče je jedním ze středisek městského komplexu Bospor. Bohumín otevřel před 6 lety. Hned ze startu do ní nainstaloval elektronický zabezpečovací systém. Aktivní je především v noci, kdy zde není žádná osoba, to znamená, když receptní přijde ráno do práce, systém odkoduje. Máme tady zhruba 10 čidel, čidla po dobu vlastně denního provozu nejsou aktivní. Jakmile odchází z práce, systém opět zakoduje. V tu chvíli je hala napojena na systém centrální ochrany. Zabezpečení haly je elektronicky propojeno přímo s velínem městské policie na radnici. Pult centralizované ochrany mají strážníci k dispozici přibližně 25 let. Pokud ten objekt je zakodovaný a dojde k jeho narušení, tak se na tom pultu objeví hned signál, kde k tomu došlo a je tam vidět i kde se ten eventuální pachatel pohybuje v tom objektu. Za jak dlouho zpravidla býváte na místě? To záleží na tom, kde zrovna se autohlídka nachází, ale bývá to od 1 do 3 minut. Zrovna teď vidíme sportovní centrum Bosporka a vlastně příjezdovou trasu hlídky, která vlastně od městského úřadu má vytyčenou trasu, jak je vlastně nejrychlejší ta trasa, aby se dostali na místo co nejdříve, aby mohli zajistit pachatele. V současné době je do systému napojeno skoro 90 budov. Největší zastoupení mají objekty města a jeho společností, jako je BM Service či nemocnice, a pak taky budovy škol a mateřinek. V loňském roce bylo jediné napadení objektu, který je napojený na pult, a tam jsme chytli pachatele na místě. A pokud si vzpomínám, tak za poslední 4 roky nebyl ani jeden objekt, který je napojen na pult, vykraden. Kdybychom ho neměli, tak ta bezpečnostní situace ve městě je naprosto jiná. Protože si pamatuju, ještě když jsme napojovali kdysi školy z začátku, tak jedna škola během jednoho roku byla napadena 16krát, byla vykradena. To není přínos jenom pro nás, ale i pro policii České republiky a v podstatě pro všechny občany města hlavně, protože je to největší pomocník ve městě, co se týká bezpečnosti osob a majetku. Týden jarních prázdnin prožili školáci různě. Třeba děti, které rodiče přihlásili na příměstský tábor Domů dětí a mládeže, se rozhodně nenudili. Fontána pro ně připravila zajímavý koktejl zábavy, moderních technologií i sportu. Zatímco pohyb zastupoval například badminton, moderní technologie a hravost laser game. Skupina se za ní ve středu dopoledne vydala do sousední Ostravy. V programu měli školáci taky boulder, lezeckou stěnu, akvacentrum, bowling nebo bruslení a dnes tolik populární počítačové programování. Dvacet zásahů v loni podniklo 5 městem zřizovaných výjezdových jednotek sborů dobrovolných hasičů. Působí ve Starém Bohumíně, Skřečoni, Záblatí, Vrbici a v Šunichlu. 35krát v loni zasahovali u požárů. Nejvíc výjezdů bylo k technickým zásahům a k likvidaci bodavého hmyzu. Provoz jednotek Bohumín podpořil částkou 1 450 000 korun. Rok byl silným, co do výše investic. Šlo o skoro 2,5 milionu korun, hlavně na další modernizaci vozového parku. Letos město chystá projektovou dokumentaci pro venkovní pergolu v zahradě hasičů v Nové Vsi. Stavět by se mohla příští rok. Ve výjezdových dobrovolných jednotkách v Bohumíně působí okolo 80 mužů. Nájemné malým a středním podnikatelům v nebytových prostorách města Bohumín zvyšovat o procento inflace ani letos nebude, rozhodli tak radní. Podobně si počínají už více jak 20 let s výjimkou roku 2009. Na nájemném nebytových prostor Bohumín například letos vybere 10,5 milionu korun a neuplatněním inflační doložky ušetří místním podnikatelům skoro 300 tisíc. Týká se to pouze těch, kteří městu nedluží. Za posledních 22 roků takto odpustilo 4,5 milionu korun.
Bohumín vlastní 133 nebytových prostor, ve kterých jsou například obchody či kanceláře. Momentálně je 6 z nich neobsazených. Nejstarší z nich šli do první třídy před skoro 85 lety. Narodili se ještě za první republiky. Dětství prožili ve starém Bohumíně a v základní škole si mezi spolužáky našli přátelé často na celý život. 104 tamních absolventů dorazilo na velký školní sraz žáků z let válečných a poválečných. Podobný nemá v okolí obdoby. Přicházejí a s nimi vzpomínky. V hotelu Pod Zeleným, jak mu říkají nejčastěji, si dali sraz absolventi starobohumínské základní školy z let 1930 až 55. Setkávají se zpravidla co 5 roků. Ohlas byl celkem velký, protože to, co jsem oslovil, se všichni přihlásili a podle toho ohlasu mám 104 lidí přihlášených. Sejdeme se tady moudře lidi, co se třeba celý rok nevidíme, dva roky nevidíme. Jsou tu lidé, kteří jsou z Havířova a různě jezdí o zpátky tady. Tím, že jsem poslal maily a telefony, tak se lidi ohlašovali. Nakonec dali jsme to do novin, dali jsme to do Tyku, že? Takže ohlas byl velký. Mezi prvními dorazila letos 72-letá paní Květa. Školu absolvovala ve starém Bohumíně v 50. letech. Nepřišla s prázdnou. Bývalé spolužáky a spolužačky potěšila vlastnoručně upečeným moučníkem. To měl být jahodový, že jsem byla za 12 měsíčky a že mi řekli, co tu chceš ty stará babo, tu máš jabka a hrušky, upeč to z toho, tak. Myslím, že spolužáci si určitě pochutnají. O čem se tak třeba budete celé odpoledne bavit? Teda nevím, protože vlastně za 4 roky, co jsme se neviděli, se dá hodně věcí změnit, takže myslím si, že se budeme určitě dobře bavit. Vzpomínky rázem ožívaly i díky dobovým fotkám. Ať už šlo o nevšední koloběžkové závody, dnes už neexistující vyhřívané venkovní koupaliště nebo domy na náměstí, dnes o nich svědčí už jen dochované fotografie. Sympatické, co bylo, že jsme jezdili, já jsem bydlel na Petra Cingra a jezdívali jsme do starého Bohumína do školy tramvajkou, že? Tady tramvajka končila a zase odjížděla. No. A dodnes žijete ve starém Bohumíně? Dodnes žiji ve starém Bohumíně, ale na jiném místě, protože jsem si postavil rodinný domek, takže teď žiji v rodinném domku, ale pořád starý Bohumín. V takové rozsáhlé věkové kategorii, když to řeknu, tak je to strašně potěšující a věřím, že lidé na dnešním setkání si to užijí, protože i v tomto krásném prostředí v hotelu Pod Zeleným dubem to musí být příjemné zazpomínat na své mládí. Podávalo se dobré jídlo a nechyběl doprovodný program. Na kytaru zahráli žáci základní umělecké školy Bohumín. Večer patřil taneční zábavě. Kapela bude až tak do těch 9-10 hodin, jak se budu bavit. Mám tak domluvené, že až do 10 hodin by to mohlo být. Na mezi tím během té hudební produkce ještě chceme udělat takovou malou tombolu. Sraz bývalých žáků si v tak velkém měřítku starobohumínští dopřáli po 6. Hokejová krajská liga mužů vstoupila do play-off. První zápas čtvrtfinále mezi HC Bospor Bohumín a HC Karviná už tuto sobotu 22. února od 17:30 večer. Další pak 26. února v Karviné a případně třetí 29. února. Podrobnosti na webu hokejového klubu. Originální česká stand-up komedy, to je Na stojáka. Josef Polášek, Vojta Vojtáno Záveský a Arnošt Freundberg v originální show. V kině K3 ve středu 26. února od 19 hodin. Startuje cyklus pro budoucí prvňáčky a jejich rodiče nazvaný Škola na nečisto. První setkání ve čtvrtek 27. února od 15 hodin v elokovaném pracovišti vedle Bastien Café. Pořádá základní škola na třídě doktora Edvarda Beneše.
Známý cestovatel Tomáš Vejmola, neboli Tomík, na cestách vyrazil úplně sám na svou první cestu dlouhou 7000 km do Gruzie a zpět na kole. Povypráví o tom v knihovně K3 v Novém Bohumíně ve čtvrtek 27. února od 17 hodin. Bohumín v pátek 28. února patří masopustu. O 8 ráno jarmark na náměstí a odpoledne průvod masek městem. Od základní umělecké školy v Žižkově ulici vyjde ve 14 hodin. V 16:30 odpoledne na něj naváže karneval v jejím koncertním sále. Děti školního věku starší 6 let se učí vařit s centrem rodiny Bobeš. Opíší si recept, společně nakoupí potraviny a pak uvaří něco dobrého na zub. V herně v Nerudově ulici v pátek 28. února o 14 hodin. Objednejte se předem. Lezecká Boulder Stěna, první gastronomický festival a také pivo ze Skřečoně regionální potravinou Moravskoslezského kraje nebo cesta dvou mladíků na babetách do italského Bibione. To už vybírám z bohumínských zajímavostí loňského roku. Připomíná je obrazové kalendárium Dnes po zprávách. Příště vás z tohoto místa pozdraví Lukáš. Přeji pohodový zbytek února a naviděnou.